Ahoj. Vítejte v kanálu Svobodného přístavu. Já jsem Urza a možná mě znáte jako tvůrce Stok Svobodného přístavu nebo spoluzakladatele Ludwig von Mises institutu, případně takovou zpřízněnou duši svobody učení. A já jsem Tereza. Já jsem byla taky v Ludwig von Mises institutu, my jsme se tam poznali a jsem členem Students for Liberty. Máme rádi svobodu. Anarchokapitalismus taky. Nemáme rádi stát. A bydlíme spolu, žijeme spolu, teďka spolu tvoříme a budeme natáčet videa o tom, jak by mohla vypadat společnost bez státu. Ano, já vím, jak vám to asi zní, protože nám to taky zpočátku připadalo absurdní. A když ty videa budete sledovat s náma, tak třeba vás to donutí na některé věci se podívat trošku z jiného úhlu pohledu a odmítnout tu myšlenku nakonec můžete vždycky. Doufáme, že se vám budou naše videa líbit a že se k ním budete vždycky rádi vracet. První video, které snad bude zajímavější než tohle, se tu objeví už během víkendu, takže přijďte a mějte se krásně.